Milí býci, i vy se můžete v březnu vydat velmi překvapivými cestami a skoro bych řekla, že tam, kde to nejvíc nepůjde na svět, tak se z toho nejvíc ke konci měsíce narodí. Z kraje března jste takový stagnovaní, přemýšlivý, pomalý. Možná věci nepůjdou tak, jak byste chtěli, protože pomalé bude i to okolí kolem vás. Nebo se i vy sami budete chtít uchýlit do ústraní, do přemýšlení, nebo budete na něčem tiše a pilně pracovat. Pokud se něco zastaví, pokud někde budete muset udělat něco proti své vůli, zpomalit, sklidnit se, vůbec se toho neobávejte, protože to vůbec není na škodu a prospěje to vaší kondici i vaší vnitřní rovnováze. Také vás takové pozastavení nebo náhody proti vašim plánům mohou ochránit od zbrklého řešení, kterého byste posléze litovali, takže přivítejte ty komplikace, dalo by se říct, s otevřenou náručí. Ale s druhou polovinou března se vám tu uvolňují nečekaně nové začátky, znovu se to všechno rozbíhá kupředu a najednou vám to všechno půjde od ruky, že už si ani nevzpomenete na to, že vás někdy něco brzdilo. Pro toho, kdo část března uvažoval o budoucnosti a budoval plány, to může být čas, kdy začne realizovat, nebo se posune kupředu v těchto plánech. Otevře se té budoucnosti. A ještě něco to může být, kdo přece jen má za sebou nějaké zásadní životní rozhodnutí, dlouhodobě promyšlené, ač se mu třeba do toho moc nechtělo, tak tady je pěkná šance, že se nyní všechno zúročí a oddechnete si a uvidíte, že všechno složité nebo zlé bylo pro něco dobré. Tak ať se vám daří.